Dámy a pánové, pěkný podvečer. Ještě než se dostaneme k tomu, co nás dneska čeká, si dovolím říct pár technických informací. První je, jak bude vlastně vypadat celý dnešní večer, abyste se nedivili, protože tady se budou dít různé věci. Všichni víme, proč jsme se tady sešli. Takže první část té naší akce bude věnována tomu, proč jsme se tady sešli. Potom bude taková slavnostní chvíle, kdy se tady budou přidávat nějaké dary. Do toho bude Česká televize mít přímý vstup do událostí, tam ze zadu. A zároveň sklidíme tady tu naši nafukovací zemi, která nám tady dělá sice krásné fotogenické zátiší, ale jinak by nám vadila potom v následující projekci, protože na závěr zažijete premiéru našeho nového představení, které se jmenuje Živý vesmír. Je to představení, které vyhrálo naši filmovou přehlídku, kterou děláme vždycky v červnu každý rok. A to představení dostalo teda zhodou náhod cenu ředitele Hvězdárny na Planetária Brno. Takže to, že to bude hezké, je zaručeno, protože mně se to teda líbilo, to představení. Doufám, že se teda bude líbit i vám. No, proč jsme se tady sešli? Víme to moc dobře. Zítra to bude 45 let, co se do vesmíru vydal první a dosud jediný československý kosmonaut Vladimír Remek. O tom všem si ještě budeme povídat, ale než mu dám slovo, než se sem dovolím přivítat, tak já jsem si vypsal pár čísel, abychom srovnali rok 1978 a rok 2023 z hlediska kosmonautiky. Tak kolik si myslíte, že v roce 1978 startovalo do vesmíru kosmických raket? To asi nevíte, já to vím. Startovalo 124 kosmických raket. Vlastně po 45 letech, rok 2023 ještě neskončil, tak jsem si vzal statistiku z roku 2022. Tak v roce 2022 startovalo 179 raket, takže vlastně ani ne o moc víc, ten pokrok zase nebyl nějaký veliký. Nicméně v roce 1978 těch 124 raket vyneslo na oběžnou dráhu 167 družic a těch 179 raket v loňském roce vyneslo na oběžnou dráhu 2462 družic. Tak co to znamená? Družice se zmenšují, protože ty rakety jsou víceméně stále stejné. Dochází tam samozřejmě k nějaké evoluci, ale není to zase nějaká radikální revoluce. Ale je vidět, že skutečně těch kosmických sond a i mezeplanetárních sond výrazně přibývá. Mimochodem teda přibývá i trosek na oběžné dráze. Existuje statistika, že v roce 1978 se na oběžné dráze pohybovalo zhruba 6000 těles větších než 10 cm, takže řekněme jako tenisový míček. A dnes na té oběžné dráze se pohybuje asi 24 tisíc takových těles. Takže vlastně takové ty diskuze o tom, že vesmírné odpadky znemožní cestování do vesmíru, ty se stávají pomalu realitou. Vy, kteří jste viděli film Gravitace, že jo, který jako vypadal na první pohled trošku přitažený za vlasy, on teda v mnoha ohledech byl přitažený za vlasy, můžeme se vlastně potom Vladimíra zeptat, jestli když byl na oběžné dráze, jestli měl taky takové sexy prádlo, jako měla hlavní hrdinka, předpokládám, že ne, tak se stává realitou. V roce 1978 se Vladimír Remek stal 87. člověkem na oběžné dráze a prvním neameričanem a nesovětem. A dneska vlastně už do vesmíru letěli zástupci 40 různých států světa. Jak jsem říkal, byl 87. a když jsem se dělal na aktuální statistiky, tak počet lidí, kteří obletěli planetu Zemi, ne takový těch, co jen tak vždycky tam tak jako vyskakují, jak dneska už vlastně i poměrně běžnou záležitostí, tak počet lidí, kteří se dostali na oběžnou dráhu, tak těch je 597. A jestli ve čtvrtek má startovat Crew Dragon, nebo tak nějak, tak další čtyři přibydou už ve čtvrtek. V roce 1978 se do vesmíru vydalo 5 kosmických lodí a v roce 2022 to bylo 11 kosmických lodí. Takže sice je to jenom dvojnásobný počet, ale oni ty lodi dneska vynesou víc lidí, víc pozemšťanů. No a v roce 1978 také byla na oběžné dráze jenom jedna orbitální stanice, Salut 6, a dneska tam jsou vlastně dvě, mezinárodní kosmická stanice a čínská Tiangong. No a když by se to vzalo na počet lidí ve vesmíru aktuálně, tak aktuálně je ve vesmíru 10 pozemšťanů. Jsou to Američani, Rusové, jeden Japonec a 3 Číňani. A jestli se teda podaří ten start ve čtvrtek, tak přibudou další 4, takže na oběžné dráze najednou bude 14 lidí.
Ještě k těm přibudou další Američané, přibude Rus a přibude zástupce Spojených arabských emirátů. Takže skutečně v tom vesmíru je docela rušno. Ale co je nejzajímavější, a to jsem si nechal na závěr, ještě než pozvu naše vzácné hosty, je, kolik bylo na oběžné dráze v roce 1978 záchodů. To je taková dost důležitá věc, když tam v tom vesmíru jste, že o delší dobu, tak na ten záchod musíte jít. Pokud jsem to dobře počítal, tak v roce 1978 byly na oběžné dráze 3 toalety, asi hodně spartakiádní, nebo takové jako neúplně luxusní. Jednak na Salutu 6 a potom vlastně to soulodí, které bylo na oběžné dráze, tak to bylo Sojuz 28 a Sojuz 26, takže na těch byl taky něco jako záchod. Takže řekněme, že na oběžné dráze v roce 1978 byly 3 toalety. Oproti tomu jsme si výrazně polepšili, protože aktuálně je na oběžné dráze 9 záchodů a když poletí Crew Dragon ve čtvrtek, tak jich bude 10. 4 na Mezinárodní kosmické stanici, 1 na Crew Dragonu, který tam už je, 2 na Sojuzu, protože 2 Sojuzy jsou aktuálně u Mezinárodní kosmické stanici, 1 je na čínském modulu Tianhe a 1 na té čínské orbitální stanici. A když ten Crew Dragon vyletí, tak tam bude ten 10. Takže je vidět, že pronikání člověka do vesmíru úspěšně pokračuje, ale Česká republika, protože teda Československo, má zatím jenom jednoho jediného zástupce a to je Vladimír Remek a to bych si teď dovolil sem přivítat k nám na pódium. Pojď sem, Vladimíre. Opatrně na schod. Ahoj. Tady se posaď, prosím. Jak vidíte, tak tady máme víc těch sraček, tak nás tady asi bude víc, že jo? Já bych ještě přivítal pana Aleše Svobodu, který vlastně založím kosmonautem Evropské kosmické agentury a má aktuálně do vesmíru nakročeno jako nejvíc ze všech ostatních Čechů. Tak pane Svobodu, pojďte k nám taky. Tak je, ahoj. No a celou tu diskuzi povede Jiří Kokmotos z Českého rozhlasu Brno, který si připravil na pána nějaké otázky. A... Dobrý večer. Tak. No a já už budu jenom sedět a dohoda je taková, že Jirka se bude ptát a když bude nejhůř, tak já do toho vstoupím. Tak. No já zas na druhou stranu jsem zjistil, že nemám téměř žádnou práci, protože pokud neprobereme teď, pane Remku, záchody a vaše prádlo, co jste měl na stanici, tak nemůžeme odejít odsud. Takže přemýšlel jsem, čím začít, ale na druhou stranu myslím si, že asi bychom měli začít tím, co vás spojuje. Jedna věc je vlastně, že to je brněnská hvězdárna. Já vám, pánové, tady dám ještě mikrofony, ať vás všichni slyšíme. Jo, zelená do vesmíru, říká pan Remek, takže proto se to prohodí. Že vás vlastně spojuje brněnská hvězdárna, protože vy tady nejste poprvé ani jeden, a to teď nemyslím třeba za poslední dobu, ale vy jste tu byli v dětství, nebo respektive možná takové vlastně první doteky s astronomií probíhaly tady. Taky si na to můžete zazpomínat, pane Remku, pak pan Svoboda. No, tak to je jaksi rozdílem cca 40 let, jo, takže... Já jsem s rodiči bydlel v Brně někdy od roku 58, konec roku až do 62. A samozřejmě v páté třídě, do páté třídy jsem chodil na Kotlářskou, pak teprve 6., 7. až do začátku 9. na Botanické 70. Kdo to zná tady v Brně? A znáte to tady někdo, doufám. Na Kotlářské chodil kromě jiného se mnou spolužák, který už tady byl zháčkovaný a vlastně mě jsem jako přivedl do toho astronomického kroužku. Tak jsem nějakou dobu, já už nevím přesně, jak dlouho chodil, mám na to několik útržkovitých vzpomínek, už jsem o tom víckrát mluvil, zůstalo mi v paměti tenkrát jako dostupný pro to 10-11 letý kluky nám tady přednášeli nebo říkali, jako podle jakých zákonů se pohybují ty planety, takže já jsem si to znění těch Keplerových zákonů odnes sebou až k tomu kosmickému letu. Tenkrát jsem si to pamatoval, dneska bych možná musel chvíli přemýšlet, protože už tak nepoužívám, ale já jsem jako samozřejmě nevytrval v tom kroužku, vím bezpečně, že někdy těsně před tím, než letěl Gagarin v 61. roce,
ale já jsem víc potom inklinoval k těm praktičtějším věcem, takovým dynamickým. Začali jsme dělat nějaké rakety nebezpečné a taky letadýlka lepit a takové věci. Tak mě trošku, mě to přece jenom, jako bych řekl, při vší úctě, tolik nezaujalo, jo, ta, mě to, mě nebavilo. Mě přišly ty... To tady ještě nedělal Jirka Dušek ředitele, takže no, to je v pohodě. Právě, já to, jako, tak se mě to k těm raketám a k tomu prostě vzrušení kolem těch raket mě to tahlo víc. No pak jsme se odstěhovali a... Počkejte, a vy jste teda tady se, jako sestrojil nějakou raketu z plechovek nebo... Ne, to, ne, dneska to můžu klidně říkat, protože to moc nefunguje. Jinak, no protože tenkrát ještě byly, že jo, fotilo se na filmy, že jo, no. A ty filmy hořely, byly hořlavý. A to byl jeden, jako jedno raketový palivo, svitek filmu zabalené ve staniolu, samozřejmě s tryskou, v lepším případě přidělaný nějaký stabilizační křídelka, ale pak bylo, teď mě jako nekritizujte, já samozřejmě už mi některé věci odešly, tak bylo takový prostě ničitel plevele, říkalo se mu Travex a já se na to nepřišel, to věděli už ty kluci starší. Travex, když se rozpustil, udělal se nasycený roztok z toho Travexu a nechal se nacucat do pijáku například nebo do novinového papíru, tak pak také hořel, jo. A samozřejmě ty byly lepší, ty rakety, protože to, ten film, ten hořel jako hodně nekontrolovatelně, pak ještě celuloid hořel, jo. A ne, takže jsme měli několik pokusů o zapálení jaksi nemovitostí, ale to naštěstí dobře dopadlo. Tak... Brno to přežilo. Hvězdárna stojí. To nebylo na Hvězdárně, to jsme... Dělali. Jo, samozřejmě jsem taky chodil na Hvězdárnu sankovat, jo, ale to už nevím přesně kde, protože jsem měl pocit, že jako jedeme z kopce, ale už nevím, v kterém místě to bylo. No. To je tak na okraji. Tady odsud z Kravý hory je to skoro všude z kopce. Pane Svobodo, co je vaše začátky tady vlastně s astronomií na Kravý hoře? Tak ani ne tak s astronomií. Já jsem tady byl poprvé, když už tady vlastně stálo tady tohle planetárium, což bylo, pan ředitel mě možná opraví, v roce 1991. Takže to mě bylo 5 let, takže v pokročilém stádiu předškolního věku vlastně rodiče tak nějak zaregistrovali můj zájem a vzali mě i sem. A vás už teda astronomie bavila jakoby od té doby, nebo hvězdy, nebo tak, jako, že jste cítil, že byste se tam rád podíval někam nahoru? A mě bavila spousta věcí, ale tak hlavně ty letadla a ten vesmír, takže měli jsme doma knížky, že jo, a ještě rodiče viděli, jaký obrázky si prohlížím, tak asi napadlo, že by nebylo od věci vzít na nějakou přednášku semka na Hvězdárnu. Kdy jste poprvé zaregistroval, že existuje nějaký Vladimír Remek? No tak to jsem poprvé zaregistroval někdy na prvním stupni základní školy. Jsme měli prvouku nebo vlastivědu nebo něco takového. My jsme zhruba podobně staří, vy jste 86. ročník? 86. Já jsem 85, tak my jsme měli stejný učebnice, asi pamatuju tu vaši fotku v té prvouce. No, no vidíš, jsem dostal do učebnic. No jo, do prvouky. Kdyby jenom do učebnic, jo. Takže v té prvouce to bylo? No v té prvouce já si to pamatuju velice dobře, protože tenkrát, že když jsme se o tom učili, byly ještě ty učebnice na takovým tom žlutým chlopatým papíře s těma černobílýma fotkama. Tak tenkrát se ta naše paní třídní učitelka zeptala ve třídě, jestli někdo ví, jak se jmenuje první československý kosmonaut. A přihlásil se tam někdo v zadní lavici a řekl, že to ví naprosto přesně, že je to Tomáš Garrigue Masaryk. Takže já si to aj pamatuju, kde to přesně na té stránce v té učebnici bylo, ta fotka, ten odstaveček o tom. Takže, jo. Myslím, že... Takže to vám zůstalo, to mě ze školy zůstalo, to jste si odnes. No, co vás taky spojuje, vlastně společná profese, protože kosmonaut, já ani nevím, jestli se dá říct, že to je profese, asi svým způsobem pak jo, ne, když už člověk do toho jakoby spadne, protože ten výcvik a tak to už je vlastně full-time job, jak se dneska moderně říká, neboli práce na plný úvazek, ale hlavně teda nadzvukové letectví a stíhací letectví vás spojuje. Já nevím, jestli vlastně vy dva jste se měli možnost jakoby potkat technicky, jakože jste létali na stejných typech letadel, to už asi ne, co? No, na stejných typech letadel částečně, já jsem vlastně lítal nebo část... Ale ne současně. Ne současně. Já jsem... Současně ne, to... Přesel 30 do Vítku, ne, že jo? No, takže na jakém typu letadla, že jste to lítali společně, nebo jako, že jste měli společný? No, byl to L-39 Albatros, aha, jsem vlastně lítal ve dvou verzích, verze C a verze ZA. Já myslím, že ty stejné verze byly tenkrát i v těch 70. letech, 60. 70. Jo.
Vy teď lítáte na Gripenech, vy jste lítal na Mizích, že jo? Měl jsem možnost někdy sedět v tom Gripenu? Zatím ne. Aleši. To je výzva. Jo, vlastně ano, já jsem zapomněl při jednom z kongresů ve Švédsku, to je několik let, teď nevím přesně, který rok to byl, tak jsme byli ve výrobní fabrice, takže jsme se kolem jako různě rozpracovaných Gripenů točili, to je pravda, já jsem na to málem zapomněl. No. Jo, jo, to prý bude stále častěji to zapomínání. Jak moc se to, jakoby to létání, to nazvukové, to stíhací změnilo vlastně od té doby, kdy jste tam seděl vy v těch letadlech v Mizích a vy teď na těch Gripenech? Má cenu o tom vůbec mluvit, jo? Ne, protože třeba to dopravní se říká, že už dneska není moc létání, že to už je prostě třeba zejména u Airbusu, že to zmáčknete a letí to v podstatě samo. Tak jestli je to takhle i u toho současného nadzvukového letání? No to, to nevím, to může říct Aleš, jak to je, ale samozřejmě, že to je rozdíl víc než jako generace de facto. Já si dobře vzpomínám, když jsem nastoupil k útvaru v roce 70, tak tam byli ještě kluci, a byl takový okřílený jako úsloví, co něco pamatovali, přitom byli o nějakých 15 let, maximálně 20 let starší než já. A tu říkali, jo, tenkrát ještě na Sýblech, jakože to lítali. Ale pamatovali mnozí z nich ještě vrtulový letadla, tak si vezměte, že samozřejmě, když já jsem skončil na 21. někdy v tom koncem 80. let, tak od té doby uteklo 40 let de facto. Ať je to no, nebo 35. A samozřejmě, když vemu 70 minus 35, tak to bylo ještě před druhou světovou válkou. To lítali prostě i u nás v republice dvojplošníky, jako stíhačky a samozřejmě pístový motory, vrtulový. Takže jenom to ukazuje a dneska to třeba není možná tak vidět na té formě, ale je to někde úplně jinde. Technické vybavení, elektronika, možnosti, lokátory, dosah raket a podobně, to je samozřejmě těžko srovnatelné. Ale zase ty piloti musí být asi furt stejně, nechci říct cvičení, ale prostě ten postřeh a ta schopnost rozhodovat třeba prostě ve vteřině o tom, co prostě bude dál, jak ten let bude pokračovat, tak to asi je stejné, ne? Já bych řekl, my jsme si o tom ještě takhle detailně nepopovídali a to možná dojdem k třeba k překvapivým závěrům, ale obecně si myslím, že lze říct, že některé principy jsou samozřejmě analogické. Učit se jako rozhodovat, učit se rozhodovat pod tlakem jeho situace, jako bych řekl, umět zpracovávat množství informací téměř naráz, jo, ale samozřejmě, že jako nemůže to být úplně stejný, je to samozřejmě, každý chce svoje. Ani ty dopravní piloti, jak říkáte, že to cvakne a ono to letí samo, no tak to samozřejmě v určitém slova smyslu ano, ale stejně, když se začne něco dít, tak jako někdy samozřejmě to musí pěkně zapracovat, musí za sebou něco mít taky. No. To pak už známe z těch seriálů, že ty letecké katastrofy a tak, jak to dávají v televizi. No, naštěstí z těch seriálů to známe. Ano, to je pravda. No. Aleši, když by vám teď dali do ruky mik, tak uměl byste to nahodit? By se tam tak laicky jakože. No tak já myslím, kdyby mi k tomu dali nějaký stručný návod, tak bych to určitě nahodil, ale tak ono to lítání bojový, stíhací, taktický, tak není jenom o té pilotáži, není to jenom o tom s tím letadlem umět odstartovat, udělat pár manévrů a přistát. Je to spíš o plnění nějakého toho úkolu a v dnešní době ten úkol člověk neplní sám, ani tenkrát ho určitě neplnil sám a k sobě lidi na zemi, lidi ve vzduchu, takže je to i o znalosti nějaké té taktiky, o znalosti těch svých vlastních systémů, o znalosti toho protivníka, takže není to jenom ta práce s tím kniplem. Jasné. No, Jiří už to tady zmiňoval, že se tady vlastně scházíme v předvečer toho 45. výročí vašeho letu do vesmíru. Tak pane Remku, co se dělo 1. března roku 1978 ve vaší hlavě? Vy jste už byl asi někde na kosmodromu, ne? No, to už jsme tam byli zhruba 14 dnů před startem a den předem probíhalo v podvečer, to znamená de facto o něco méně než 24 hodin před startem probíhalo poslední zasedání státní komise, která teprve oficiálně v předvečer vyhlásila pořadí, v jakém poletíme, i když to bylo jasný. Shodou okolností to je tak jako tehdy, 2. připadá na čtvrtek, je to tak, ne? Že jo? Ano, zítra čtvrtek, takže my jsme to zhruba znali od neděle, protože
já jsem to už tolik mnohokrát říkal, tak jenom je potřeba, aby byla vyvezena včas raketa s kosmickou lodí na start, ustavena, takže bylo přijato rozhodnutí, že naše raketa bude vyvezena 48 hodin před startem, to znamená ten čtvrtek minus dva dny, to už je úterý, plus nějaká doba uplyne na to, než se ta kosmická loď na tu raketu namontuje. No takže jinými slovy, v neděli si nás zavolal šéf té přípravy, generál Šatalov, a řekl, že neoficiálně, že k tomu ta komise dá samozřejmě takto jako rozhodnutí, ale neoficiálně, že nám sděluje, že to bude tak a tak, protože poslední v té kosmické lodi musí procházet poslední nácvik předtím, než se namontuje na raketu a vyveze se potom na start, tak musí projít ta posádka, která má letět, protože tam je její vybavení, ta, která je záložní tady jako předtím, a vlastně ten, tu poslední trenáž udělá v tom vybavení té hlavní posádky. Jo? A, no takže my jsme museli podle toho pravidla, jak to bylo jaksi nastaveno, tak to muselo být jasný v tu dobu, museli vědět, co tam mají namontovat, tak kdo tam bude, takže my jsme to od té neděle zhruba věděli. A když vám to tu neděli řekli, tak co jste udělal jako první? Šel jste zavolat domů? Nebo? Ne, to bylo... No, víte, já jak se ta doba totiž změnila, že? Tak dneska už by hned rovnou selfiečko na Facebook a na Instagram. No, dobře, no. Na jednu stranu, jako jistě máte pravdu, já teď to stejně všechno naraz neřeknu. Ne, protože bych nechtěl, ale to samozřejmě nemá smyslu vysvětlovat, jaký bylo spojení a jako co a jak. Takže samozřejmě, že nic takového samozřejmě mě ani nenapadlo, bych to zvěstovával domů. Ale jako bych řekl, doma věděli, kde jsem, že jo, a že se to chystá, možná, že jsem z nějakého z nějakého předchozího kontaktu nebo telefonátu, že jsem řekl přibližně, kdy asi to bude, a pokud jsme to věděli, a jinak samozřejmě to už si nevybavuju, ale pravdou je, že toho prvního, na co jste se ptal, tak to bylo tak, že samozřejmě, že to ta komise vyslovila, potvrdila to, tak to už bylo velmi blízko. Už jenom stačilo přežít do rána a, nebo do dopoledne a nechat se, a samozřejmě nechat se obrazně řečeno vystřelit a to. Ale stejně samozřejmě nikdy nevíte přesně, a to jako jsem chtěl sdělit, že stejně nejlépe všechno víte, až když to prostě proběhne. Zrovna jasně. Tak jako skákat a jásat. Já samozřejmě i tehdy panovalo takový, jako bych řekl, všeobecný mínění, takže samozřejmě hop se říká, až když přeskočíš, jakoby a. Takže samozřejmě jsme se na to šli připravit, šli jsme si lehnout, měli jsme stanovený, kdy bude budíček, byl posunutý, protože start byl podle místního času na Bajkonuru ve večerních hodinách, takže samozřejmě jsme měli jakoby později jako vstávali. Protože... No a jak jste spal? No, v jistým slova smyslu normálně, ale probudil jsem se o dvě hodiny dřív, než bylo potřeba. Shodou okolností asi jsem na to myslel, tak jsem jenom ležel. Neměl jsem vstávat, protože měli přijít ráno a snímat poslední parametry, jako ty museli být, myslím, zdravotní, jo, to bylo pořád, tak aby člověk byl jakoby v ležícím stavu, protože když stane, tak se začne měnit ten tlak a všechno, že jo, a to nemá cenu jít do podrobnosti, tak jsem ležel a samozřejmě jsem zkoumal, jako co jak bude v hlavě a co všechno jsem udělal, nebo co jsme udělali a to. A to byl taky moment, kdy jsem dospěl k názoru, protože jinak to nemůžete, jak víte. Jinak to nevíte, než když to prostě uděláte. Jo? Takže myslím si, že většina normálních lidí má vždycky určitý pochybnosti, jestli udělali všechno. Já jsem si kromě jiného stačil říct, no víc už jsem asi udělat nemohl, jo? Takže jsem se cítil docela připravený, ale stejně jsem byl, jako, jak se tomu říká, s předstartovní horečkou, a byl jsem samozřejmě, na jednu stranu jsem se těšil, na druhou stranu jsem jako si uvědomil, že zodpovědnost to bude docela velká. Jo? A bylo to i v tom teda, že jste vlastně byl první nesovět a neameričan, který letí do vesmíru? No to zejména proto, protože to bylo úplně jasný, že tomu bude po, byť to tady Jirka Rušek říkal, že zase nebylo tenkrát tolik těch lidí, ale už to bylo ve fázi, kdy tolik ta veřejnost to nesledovala, ty jednotlivé starty, si troufnu říct.
tak to bylo zcela očividné, že to bude minimálně oživení, že na to budou reagovat ve světě lidi, a to proto, že to byla radikální změna oproti tomu, že lítali představitelé velmocí. No to jsem si samozřejmě uvědomoval z řady jaksi důvodů a nebyl jsem bez hlavy a bez mozku, takže jsem si to uvědomoval a cítil jsem nějakou zodpovědnost, že jo, taky samozřejmě za jako republiku. No, když to dobře dopadne, tak bude jako, teď to nechci říct jenom, ale tak jako takovým označením, tak to bude sláva, a když to nedopadne, tak to, taky to řekl Alexej, když prostě dali, že jako bych řekl klíč na start, ne, a motory začíná běhat na režim startovací, tak říká, tak a teď jako on mi říkal, ačkoliv byl 18 let starší a mě tehdy nebylo ani 30 let, jemu bylo 47, tak mi říkal dětku, jo, v přeneseném slova smyslu, ruský starik, tak říká, vidíš starik, teď buď jako nahoru k té slávě nebeské, anebo do pekla, ale už jenom spolu, jo. Protože samozřejmě seděli jsme v jedné kapsli a to, on to takhle prostě řekl, jo, tak to dopadlo dobře. Do té doby, než jsme letěli my a než letěl raketoplán, který vybuch po startu, že jo, tak se vlastně při startu a při navedení na oběžnou dráhu nic závažného nestalo do té doby. No tak já to, jako v tom smyslu jsem se nebál, no ale samozřejmě vzrušení jsem prožíval. Jo. Nechtěl jsem, aby jsem byl já ten, který něco pokazí, tak jsem se maximálně snažil soustředit. Bylo to napínavý, no, bylo to fajn. No a teď jste teda vyletěl nahoru, jak to tam vypadá? To bude dlouho. No to jo, je to samozřejmě, že především jako země je skutečně kulatá, jo, i když... To si Jirka oddej, že ty modely se děj. I když, víte, to je tak, že já si dobře vzpomínám na ty brněnské léta, kdy pro nějakou stavebnici mi koupili rodiče, nebo mi dali peníze na to a koupil jsem si elektrický motorek na baterku, jo, plochou, takže na 4,5 V nějaké. A samozřejmě měl jsem o něco staršího kamaráda, mě to zajímalo, jak je to udělaný, ne? A teď on říká, nerozdělávej to, budeš to blbě dávat dohromady, to se ti nebude točit, to musí být ten magnet kolem. A no, stejně jsem to rozebral a on se fakt netočil bez toho, jako to. Takže samozřejmě ten v tom člověku vrtá ten červíček pochybnosti, jak to vlastně je. A to mi se stalo i při tom kosmickém letu, proto říkám, že skutečně kulatá. Já ne, že bych tomu jako nevěřil nebo pochyboval bych o tom, ale docela rád jsem byl, že jsem to viděl. Jenže ten rozdíl je no, tak jste jeden z mála, který může říct, že to tak fakt je, že jo? No, ale ona ta země není z té výšky, to je vlastně velmi blízko toho povrchu země, tak protože přes 6000 km poloměr a 350 nebo necelých 400 jste nad povrchem, tak si to zkuste namalovat v poměru, jo, tak samozřejmě, že vlastně jste hodně nízko nad tím obzorem, takže nevidíte tu zeměkouli jako terč, jako vidíme ze země měsíc nebo slunce, ale zabírá vám ta zeměkoule 150 stupňový asi sektor, jo, toho, takže ji ani nevidíte, pokud nemůžete vystoupit ven mimo kosmickou loď nebo stanici, tak i tím iluminátorem ani nemůžete vidět jakoby celý ten povrch. Čili vy vidíte z té země koule takový vrchlík, jako vrchlík paráku, ale je tam na tom dobře vidět, jak to jde takhle k vám, ten povrch, a tady utíká za okrouhlený, úplně jasně vidíte, že to je součást té koule, proto je země kulatá. A dál, abych povídal, co všechno bylo vidět, to by bylo opravdu na dlouho. Ale třeba jak vypadá ta hvězdná obloha tam, že jo? Nebo viděl jste třeba padající hvězdy, meteority a ta? No, to jsem viděl, ale ten... No, ale jste viděl od sebou, že jo? No, to je dobrý postřeh, no. Hlavně je to, že samozřejmě ta hvězdná obloha se vlastně nemění. Když tak mě samozřejmě chytně za slovo, Jiří, ale měsíc je vzdálen od zeměkoule asi 380 tisíc kilometrů. To není přesný, protože ta vzdálenost se mění kvůli eliptické dráze, ale plus minus. A vy vidíte z výšky, jste na výšce 360, možná 380 kilometrů,
tak kdo z vás pozná, když bude od nějakého předmětu vzdálen 1 kilometr, to je 1000 metrů, a přiblíží nebo vzdálí se o 1 metr, to je o 1/1000. Nepoznáte nikdo nic. To znamená, nevidíte ani měsíc jinak, a tím spíš to hvězdný nebe. Ten hlavní rozdíl spočívá v tom, že jste mimo atmosféru a atmosféra nám většinou překáží v jasném vidění hvězdné oblohy. Když pominu mraky, tak i při jasném počasí, tak když se dobře podíváte, tak ty hvězdy vlastně mihotají. A to způsobuje to, že se díváte skrz atmosféru. Možná, že to vysvětlí ředitel planetária třeba odborněji, ale to je to, co na té oběžné dráze, když jste de facto mimo tu atmosféru, tak hvězdy nemihotají, a čili vidíte jejich konfiguraci stejně jako ze Země, nakonec i ten měsíc. Teď mluvím o pouhém jako pozorování pouhým okem. A s těma meteorama nebo meteoritama, že to je pod vámi, to je samozřejmě úžasná věc. Mě to přinutilo téměř k filozofickému zamyšlení, a o tom často mluvím, že jsem jich viděl několik. A teď si vezměte, že i v moderní době mnozí z nás, řekl bych klidně, že většina, když se dívají na noční oblohu, zejména v tom srpnu, kdy jich je tam nejvíc těch jako padajících hvězd, tak říkáme, ano, padá hvězda. Ačkoliv to víme, že to žádná hvězda není. A samozřejmě, ale to trvalo několik jako samozřejmě pokolení, dlouhých pokolení, než to lidem došlo, že to není padající hvězda, a ti lidé, někteří na to přišli ještě předtím, než do toho vesmíru začali létat, a já jsem si tak jako pro sebe říkal, jsem to viděl, hvězdná obloha nad vámi prakticky stejná jako ze Země, a najednou vidíte tu čáru daleko pod vámi ohnivou nebo žíznivou, jak to proletí, tak jsem si říkal, podívej se, kolik generací nad tím přemýšlelo, bádalo, pořád to říkáme, možná z nostalgie, ještě si přejeme nějaké přání, a tady je očividný, ty to vidíš na vlastní oči, že to opravdu není ta hvězda, ty jsou nad tebou a letí, tak jsem si tak pro sebe říkal, jak to tak přijde, že celkem obyčejný kluk tamhle někde z Budějic, jo, z podkletě, to najednou vidí na vlastní oči, a pak nějak jsem prostě se poněkud jinak, s daleko větší úctou, začal dívat na všechny ty lidi, kteří v historii něco dělali, bádali a prostě přicházeli na to, a de facto v konečném důsledku umožnili i mně, abych se tam podíval. Protože to, že jsem letěl, to samozřejmě se jako znásobilo úsilí a řada jiných, kteří letěli, znásobilo úsilí prostě našich dávných předků a ještě to, kteří prostě ani si to neuměli možná úplně představit, a jejich poznání prostě kamínek za kamínkem vystavilo celou tu pyramidu vědomostí a znání nebo poznání takového, že to umožnilo lítat a vidět na vlastní oči, že to nepadá hvězda, že to je opravdu nějaký drobný. Co bylo lepší ještě, ale jako jinak mě zastavte, jo, protože pak jak se... Vladimíru Remkovi se říkalo, že jako nemá moc rád mluvení, jo, tak... No. Já jsem rád, že se to změnilo. Já jenom jsem chtěl říct, dneska mě k tomu někdo vyprovokoval. Já jsem viděl i něco jiného, což samozřejmě skoro považuji za téměř zázrak. Když jsem se díval ven tím iluminátorem, to je mnohavrstvé sklo, samozřejmě udělaný tak, aby úplný mrňavý ty smítka. A pardon, a se díváte jenom jakoby jedním směrem, nebo jich je jakoby víc po obvodu té lodi? No různě, tohle konkrétně jsem se díval z jednoho, už nevím přesně, na co jsem se jako díval, na co jsem byl soustředěný, a měl jsem oči blízko toho, abych měl co nejširší obzor, a v tom prostě to jako náhoda, nevím, tak pink, a trefilo to nějaká částice přesně proti mému oku, a já jsem uviděl jenom tu maličkou bublinku, která vznikla v tom skle natavením, tak jsem si opravdu velmi malá, kdybych byl o 15 čísel dál, tak bych si ji možná ani nevšiml. Jo. A dneska už vůbec ne, s očima, který mám dneska k dispozici, bych to možná ani nepoznal. Jo. Ale tenkrát jsem to poznal, tak jako viděl jsem to jednou v životě a vidím to pořád. Jo? Jako, to znamená, viděl jsem ten meteorit, který nezářil, protože nedoletěl až do té atmosféry, ale za to se trefil do toho skla přede mnou. Tak to jenom tak taky docela štěstí, ale teda. No, kdyby bylo něco větší, tak by to samozřejmě... No jo, no. Pane Remku, ať to máme za sebou. Co to prádlo a ty záchody?
No tak samozřejmě nechci brát iluze, myslím si, že ve skutečnosti ani jako dámy, které letají, nemají tak sexy prádlo, aby to stálo za řeč, ale samozřejmě, že za nás, jako to bylo jediný, kdo letěl, a to bylo dávno předtím než já, tak Valentina Terešková, prádlo je uspůsobený, no, tenkrát bylo uspůsobený podobný leteckému prádlu, které jsme používali my, za nás bylo opravdu bavlněné a je šité tak, že je to takový zvláštní šéf, aby prostě co nejméně vadil při prostě tom, těch přetlacích ve skafandru a tak dále a při kompenzaci přetížení, aby se vám nevytláčely ty švy jako prostě do organismu. Jo? Tak je to s takovým speciálním plochým švem šitý. Já nevím, jaký mají dneska kolegové, my jsme měli ještě jako hlavně to prádlo bavlněný z dobrý kvalitní bavlny, ale samozřejmě jako na kráse to rozhodně nepřibralo. Jo? A už jste něco fasovali, Aleši, jakože záložní kosmonauti nebo? Ne, my furt nosíme to svoje. Jo. No, to se někdy řekneme, jak to bylo. Já nějaký komplet mám doma. U toho... Ještě máte doma, čím jste byl ve vesmíru? To konkrétně myslím, že ne, ale mám nějaký to letecký prádlo, který mi zbylo. Jo. Samozřejmě ono se to jinak docela příjemně nosí, protože říkám, je to bavlněný a je to tričko s dlouhým rukávem i trošku delší, tak já ho občas nosím tak jako doma. Jo. Ne proto, že bych z nostalgie vzpomínal, ale protože mi je to příjemný na tělo a co s tím jako dělat. No. Až se to začne trhat, tak to použije žena na nějaký hadry. No. To se nedá nic dělat. Jo. No a ten záchod teda, to taky bylo, to na to zastali hodně, že jo, to je takový. No to je obligátní, taky se doba změnila před těma, řekněme, přibližně 40 lety, tak jsem si podle této otázky, i kdybych měl zavázaný oči a neslyšel přesně hlas, podle kterého se dá usoudit, jestli někdo mladší nebo starší, tak jsem velmi jako jasně téměř 100% mohli určit, jestli jsou to mladší 15 let nebo starší 15 let, ti, kteří se na to ptají. Protože ti starší se ptali, jak je to tam s hygienou, a ty mladší se ptali, jak se tam chodí na záchod. Jo. Dneska je doba pokročila, takže se to tak jako říká i tak. Nakonec, i my starší se ptáme na záchod. Starší se ptají na záchod. Já samozřejmě nevím úplně přesně v detailech, jak je to dneska. Tenkrát byl záchod vyřešen jako velmi komfortně. Relativně samozřejmě, že jo. Takže samozřejmě, že existují různé prostě směsi, granule, které umí z aerosolové směsi vychytávat tu vlhkost, jo. Takže existují tam takové jako prostě zásobníky toho, no a je jenom prostě pouze, řekněme, problém, nebo jak to udělat, aby ta moč, kterou ze sebe vypudíte, aby se prostě dostala na tuto, no, na tyto granule. No a to se dělá jednoduchým způsobem, že se dá za ten kontejner s těma granulema, což je vlastně nádoba válcová, nebo tenkrát byla válcová, s dvěma prostě nátrubky vepředu a vzadu, když to řeknu obrazně. Vzadu se tam na ten nátrubek dává takový filtr a je tam ventilátor. Když chcete jít na malou potřebu, jak zapnete ten ventilátor, on protahuje tím systémem i těma granulema, protahuje vzduch. A na tom vstupu tam je tak, řekněme, zařízení, na kterém je nálevka. Do té nálevky normálně vykonáváte tu malou potřebu, to znamená žádný ocávání, cévkování, nic takového. Normálně vypudíte moč tak jako na zemi. A on to ten vzduch strhává, zanese to dovnitř, chytá se to na těch granulích, filtruje zápach a vzduch jde zpátky do kabiny. To je celkem jednoduchý, samozřejmě se musí hygienicky ošetřovat. Ta jako nálevkovitá část i sám sebe člověk musí samozřejmě hygienicky ošetřovat, že jo, ale... No ale tam prý nic necítíte ve vesmíru, platí to? Že... Jak to, že ne? Jo, cítíte? Máte čich? No, samozřejmě, že ano. Jo. Akorát je to, že člověk si pravděpodobně, tam je celá řada, jak bych řekl, tehdy se na to tak nekoukalo, tak tam byly ty zápachy z těch umělohmotných prostě z tapecírunku, z vybavení, jo, a samozřejmě, takže ty potom z pobytu toho člověka taky, ale člověk si jakoby zvykne,
tak to jako přestává jako vnímat, jo? Nebo mu to můžou přestávat vadit. Faktem je, že my, když jsme tam byli, tak byla ta stanice prakticky nová, ty dva tam byly ani ne 3 měsíce, tak to bylo všechno jako vonělo novotou. Ale pak říkali ty pozdější návštěvníci, nakonec bychom se mohli zeptat, tady je i kolega Prunariu, ten tam byl v pozdější době, tak říkali, že tam některé zápachy cítit byly, ale to já už nemůžu posoudit, já jsem tam tu domu nebyl. No a takže to ten filtr odfiltruje, no a jaksi velká potřeba, využívá se jenom ten, jakoby, ten ventilátor k tomu, aby protáhl vzduch, a samozřejmě také ten filtr toho zápachu, a na tom zařízení, kde z jedné strany ta nálevka, tak je z druhé strany nádobka, podobná jako konvička na zalévání květin s dvojitým dnem. No, do toho dáte takovou prostě, takový sáček, řekněme podobně jako do vysavače. No a do toho vykonáváte potřebu při zapnutém ventilátoru a ten vzduch tam tu substanci pevnou stáhne a samozřejmě také i zápach táhne přes ten filtr, no a když skončíte, tak tehdy byly udělaný tak, že měli nahoře prostě pouze dvě chlopně, za který člověk škubnul, překryli to takový jako gumový, prostě takový gumový závěr. Člověk to zabalil, dal do pytlíku, hermeticky uzavřel a vyhodil do odpadkového koše, který se jednou za čas uvolňoval jako do vesmíru. No. Takže všechno, aha, co v něm bylo, tak vlastně během... Takže vy už jste byl na Zemi, ale přitom ještě? Některý, ano, pozůstatky létaly, ale ta výška je taková, že to během několika týdnů, měsíců v zásadě schoří. Je z toho padající hvězda vlastně. No ano, padá hvězda, něco si přeji. Teď už ne. Jo, já bych se teda jenom zeptal teď Aleši, jakou máte vy, Aleši, představu, když by to teda vyšlo, ještě se zeptám taky, na čem záleží, že to, teď mám jenom takovou trošku drobnost mikrofony, mají mluvit pánové na ten jeden černý nebo na ten zelený? Máme pokračovat, dobře, tak jo, dobré. Co vy si představujete, že byste tam rád viděl nahoře? Tak ono to ani nebo není, zažil možná. Není tak o tom, že člověk tam jede něco vidět nebo něco zažít. Vlastně tak ale že to není úplně jako turistická atrakce, to chápu. No, turistická atrakce to není. On, vlastně ten astronaut nebo kosmonaut je nadsazeně řečeno vlastně takový koncový pracovník a je tou špičkou ty pyramidy, ale za ní a pod ním se skrývá obrovské množství práce celé řady dalších lidí a vlastně to, proč se ten kosmický program dělá, tak není proto, aby ten... Člověk se, aby se Aleš podíval do vesmíru, ale... No a tak přeci jenom budete tam, tak vykouknete ven, že jo? Tak co by ne, že? No, dobrá, a tak vlastně teď vy jste v týmu záložních kosmonautů Evropské vesmírné agentury. Co to znamená teda? Jaká je šance, že byste, že poletíte? A na čem to závisí? Tak to už úplně tak nezávisí na mě, závisí to spíš jednak na těch příležitostech, které budou v rámci celkového evropského kosmického programu a závisí to i vlastně na podpoře tady ze strany České republiky. Jako vesmírního výzkumu obecně? Vesmírního výzkumu a obecně té podpory těch pilotovaných kosmických letů. Vás vybrali z nějakých 22 tisíc, 23 uchazečů. To za vás to teda bylo jinak, ne? Tam ten výběr nebyl vlastně takovou jakoby veřejnou akcí, jako to bylo tady. Vlastně jak vás to vůbec napadlo jít do toho tak obrovského výběru 22 500 lidí z Evropy, z České republiky to bylo nějakých 200, 300 nebo kolik? Asi 204 mám takový dojem. Tak napadlo, tak on to byl spíš jako dlouhodobý zájem a v podstatě jsem čekal na tu příležitost, která vlastně přišla až teď, protože Česká republika přistoupila do ESA někdy na přelomu 2008-2009 a od té doby to byla vlastně první příležitost pro mě i pro ostatní lidi z České republiky, jak se přihlásit. Jak probíhal ten výběr? No to bylo teda docela, to výběrové řízení bylo docela teda drsné, když... No tak drsné, tak bylo tak adekvátní tomu, co ta pozice obnáší, takže... Přesto si troufnu říct, že bylo drsné teda. Tak asi. Ono bylo u několika kolové, fyzicky, psychicky vás prověřovali, tak to popište, jak to vypadalo. Fyzicky, psychicky, tak hlavně psychicky, jo, protože
přece jenom ta práce astronauta není jenom o tom, že člověk je někde sám, nebo že samostatně musí být schopný něco na velice dobré úrovni dělat, ale hlavně musí být taky schopný fungovat v týmu a zejména na těch dlouhodobých misích, kdy je člověk například na Mezinárodní kosmické stanici po dobu 6 měsíců někdy i déle, že byl třeba americký astronaut Scott Kelly, byl rok na běžné dráze i se svým vlastně ruským kolegou. Takže jedna z těch věcí, na které se ta komise dívá, ve které mimochodem sedí současní nebo minulí astronauti, tak je dát si odpověď na otázku, jestli bych s tím daným člověkem byl ochotný vůbec letět do vesmíru a strávit tam třeba půl roku. Jo, takhle až jo. Že řekne, ten mi je nesympatický, s tím neletím. A tak není tak ani tak potom nesympatický, ale tak navodí se řada modelových situací, ten člověk se dostane pod tlak a uvidí se prostě, jaká je ta jeho vnitřní nebo její vnitřní motivace a co toho člověka vůbec tak nějak žene kupředu, jak je schopný reagovat v některých, řekněme, kritických situacích. A jaký typ vlastně člověka hledají? Tak tím pádem hledají spíš jakoby trošku flegmatika, který jakoby je schopen vydržet téměř všechno. Nebo... Ani ne tak flegmatika, kterému by bylo všechno jedno, ale spíš si myslím, že člověka, který je tak pokud možno co nejvíc normální, který v tom svým osobnostním profilu nevybočuje nikde výrazně vlevo, výrazně vpravo. No a takhle, tak kdybyste tam trošku třeba vyletěl, tak by vás to asi diskvalifikovalo. To asi jo, záleží jak moc. Že? Tak záleží, co byla ta reakce, že jo. No a teď teda, když vás vybírali, já nevím, jestli teda tady v plénu jste někdo viděli seriál Kosmo. Dobrý, tak se na to můžu zeptat. Jak moc to tomu bylo podobný, ta? A tak seriál... Vy jste to viděl, já vím, já že jste to viděl. Já jsem seriál Kosmo samozřejmě viděl, jo. A dokonce mi bylo doporučeno některými lidmi, ať se na něho podívám ještě jednou. Jo. Ale nicméně ten seriál Kosmo byl, nebyl o nějaké selekci, tam spíš jsme se o tom bavili vlastně. No tam byla ta zdravotní najednou, prohlídka, že jo, nebo ta fyzická. Najednou, ale z roku 1983 je docela dobrý film, jmenuje se Správní hoši, The Right Stuff, který vlastně má dvě části. Ta první je, víceméně o Chucku Yeagerovi, o překonání a zvukové bariéry, a ta druhá část je o programu Mercury a o výběru těch astronautů. Tak tam si myslím, že kdo by se chtěl dozvědět podrobnosti, tak je dobrý se na to podívat. A myslím, že ten film je docela dobrý a že docela odpovídá té realitě. To výběrové řízení, tak ten začátek předpokládám probíhal vlastně v podstatě normálně jakoby online, ale pak jste teda fyzicky musel někde i jakoby být, kde se to vlastně testuje, kde se vybírají ti kosmonauti. Tak těch ten center je hned několik, že jo? Jedno je v Hamburku, jedno je v Kolíně, jedno je v Toulouse, takže tam je potřeba říct, že v podstatě to není nic, co by Evropská kosmická agentura dělala poprvé, že jo? Tady ty výběry, přestože se dělají s celkem velkou periodou, tak z velké části to zabezpečuje DLR, což je Německý institut pro letectví a vesmír, a tím mají bohaté zkušenosti s výběrem personálu jak pro Evropskou kosmickou agenturu, tak například pro aerolinky. Když jste do toho šel, tak už jste nějak kontaktoval třeba Vladimíra Remka, že byste šel jako na zkušenou? Tak samozřejmě nějak jsme v kontaktu byli, ale bylo mi jasný, že ten výběr, který byl tenkrát v rámci programu Interkosmos, probíhal asi trochu jinak než ten výběr, který byl teď. Samozřejmě ty věci, které člověk, nebo ty osobní kvality, které by člověk měl mít, ty předpoklady jsou stejný, že to se s časem nějak výrazně nemění, ale přece jenom to, jak probíhal výběr vlastně v rámci tehdejšího Československa a pak v rámci celého Interkosmosu, tak se mírně lišil o to, jak to bylo v rámci ESA. Pane Remku, měl byste tady pro Aleše nějakou takovou otcovskou radu do vesmíru? Ne, pokud bych nějakou radu měl, tak bych ji asi řekl soukromně. Jo. Nemá cenu. Jako o to vypadá, že to bude zajímavější rada. Ne, dávat moudra, to přeci všichni normální lidé vědí, jasné, že co to znamená, co to jsou zkušenosti. Jo. To je to, co nazbíráte po cestě životem, dovednosti, znalosti, jako finty. Ovšem, když už to k něčemu je, potřebujete, jo, takže to takže samozřejmě já si netroufám radit, všechno je vždycky
vždycky samozřejmě součástí nějakého prostě konkrétního procesu a samozřejmě, kdybych nějakou měl, tak bych ji určitě neříkal veřejně. Jo. Dobrá. To bych se stavil. On to nepotřebuje za prvé, ale jo. Jenom tak na okraje je starší, vyspělejší, než jsem byl já, když jsem se k tomu dostal. Mimochodem, jako už má děti, já jsem tenkrát byl svobodný a bezdětný například. Co je plus, co je minus, to můžeme diskutovat, ale rozhodně z hlediska toho života je dál než já. Jo. Takže to by mu mělo přispět tomu jako rozumně chápat věci. No, to je úplně jasný. No ale zase vy už jste v tom vesmíru byl, že jo? No já to samozřejmě to přeju zejména Alešovi, protože prošel opravdu velmi zajímavou cestu toho výběru, tak mu to přeju, aby mu to vyšlo. Samozřejmě, že jsem tady tu poznámku jako řekl, ale ne přímo na mikrofon, že to je všechno hezký, že tam prostě jsou programy a ty musí plnit, ale je to pořád je to ještě výjimečný zážitek jako i z hlediska toho, co je možný uvidět, tak mu to přeju, aby to jakoby zažil, aby prostě jako se to všechno povedlo, takže rád bych se toho nejen dožil, ale rád bych jako, aby to prostě proběhlo úspěšně a budu mu držet palce. Lepší tečka nemůže být. Děkujeme moc krát. Aleš Svoboda, Vladimír Remek. Tak. Já děkuji Jiřímu Kokmotusovi a teď si řekl letu zdar, tak to vyjde. Tak. Jirkovi děkuji, Aleši Svobode děkuji. Děkuji. Už si můžete jít sednout, oba pár. Vladimír tady ještě zůstane chvilku. Přátelé, už jsme máme za sebou Českou televizi, protože zmizeli. A teď tady dojde takové rychlé přestavbě sálu, ale my to využijeme. Kolegové nám tady zbalí planetu Zemi, tak pojďte pánové na to. A zase to na měsíc. Ale ono už to tady tak nenápadně padlo a vy jste se to možná všimli, že tady někdo něco překládá i do angličtiny. A to je z toho prostého důvodu, že tady máme ještě dva další kosmonauty. A kosmonauti a astronauti a taikonauti a všichni kosmoplavci, řekněme kosmoplavci, mají takzvanou Mezinárodní asociaci účastníků kosmických letů. A já bych tady moc rád přivítal pana profesora Reinholda Ewalda, předsedu nebo prezidenta této asociace. Reinhold, please. Be careful. It's not space. Je. A pana Dorina Prunariu, který je členem dozorčí rady této asociace. Dorin, be careful. The step. A také člena rady Rumunské kosmické agentury. A oni mají pro Vladimíra nějaký dárek a možná i něco řeknou. Bude to jen v angličtině, takže musíte bedlivě poslouchat. Please, stage yourself. Thank you. It's a pleasure to be here. Thank you for the invitation and congratulations on the evening of his flight to our dear friend Vladimír Remek, who is the first non-Russian, non-American and the first European in this respect to go into space. So hooray and tri chitiri hurra, hurra, hurra to you. Thank you very much. It's not only that Vladimir laid the foundation of European spaceflight. He was also continuing in this respect with the Association of Space Explorers, because he's a founding member of this worldwide organization of astronauts and cosmonauts and taikonauts. There's even one astronaut from Austria, Franz Fieberg, who gives his regards today. He would have liked to come. It's just a jump away. He lives in Vienna, but was not able to. So you see, the experience of spaceflight is something that is transporting so much emotions, so much experience, that the astronauts, the cosmonauts of all over the world want to share it even after their flight. And that is exactly what you will do, Aleš, when you are flying. We are looking down on Earth. We are circling Earth in 90 minutes. And you get a feeling that Earth is a global place.
It's really a globe, we have seen that, but it is also connected. And what we do on one side of the Earth has consequences on the other side. You see that, you don't see that when you're going in a plane and spend hours and hours and still the Earth looks the same. But in 90 minutes around means you see effects on one side that have consequences on the other. And that is the message of the astronauts, of the cosmonauts of this world, that we should take care of our Earth. And in this spirit, in 1985, a number of astronauts from East and West, and I have to say, almost all of the Intercosmos astronauts came together in Paris. It was Cold War. It was not that you take a plane from Moscow or from Prague or from Bucharest to Paris and enjoy a nice time there. You had to face political difficulties. Nevertheless, these people came together and founded the Association of Space Explorers to give that message to humankind that Earth is a unique place, it belongs together, they cannot divide it in good Earth and not so good Earth. You need to see that Earth belongs to all of us as our starship. And from 1985 to now, the association starts. So this is the one sign that I have on my lip here and label here, and also Dorin, and probably you have yours at home. Yeah. So that is our association. But now we are facing that the space becomes a place where also commercial interests, interest that is not driven by science or research or curiosity into scientific endeavors, are taking place, missions that just go for the fun of it. And in order to distinguish the message of the astronauts who have been in orbit from those that take a hop from Earth into some height like 100 kilometers, see the darkness of space, see down on Earth, feel 10, 15 minutes of weightlessness. In order to distinguish that, we introduced a worldwide sign of astronauts, which is on this side of my jacket. It means it's an ascending rocket going to the stars, and it has a full circle around it, which means that these persons that wear this sign have fulfilled orbital flight. And I have the great honor tonight to present your pin to you, the astronaut, universal astronaut insignia on the in the name of the Association of Space Explorers. And it has the incredible number of 87 on it. You are only the 87th person that was sent into space to live through this experience. And all these little pins are numbered according to your flight sequence. Mine is far, far more than that, 354. And Dorin, yours? 103, which is also a very good number. So, this pin, Dorin, can you pin it to Valodia? This pin number 87. Signifies that Vladimir is spreading this message that I just outlined in the name of the Association of Space Explorers with a nice box, and you get the cover as well. And this one is reserved for Aleš when he's flying. I put it back and you get it. So, thank you again that we thank can you. Come and celebrate with you this marvelous achievement. And Dorin wants to say a couple of words. Good evening. I'm one of the founders of the Association of Space Explorers together with Vladimir. When I arrived in Star City for my training in March
78, he was just flying into the outer space. So we just met from far, and then we met at the international level, taking part in a lot of activities together. Both of us, we were very active a period of time, active in the Association of Space Explorers, active in promoting at the international level the importance of the space flight, the importance of being a citizen of the planet, not only the citizen of your own country, the citizen of the planet, and to understand each other from east, west, during the Cold War was difficult. I tell you very openly, when we met first near Paris in Cernay to organize the Association of Space Explorers, all space flyers flown with the Russians, with the Soviet Union in that time, didn't speak English. All Americans didn't speak Russian. And we sit in two corners, look at each other, and understood that we did the same thing. We have to talk, we have to communicate. Okay, we had translators at that time. We started easily to touch each other. After 2-3 years of international congress, some of them, they started to learn Russian, we learned English, and started to communicate directly, and found out that we are the same citizen of the planet, obliged by our profession and by our view from the outer space to protect the planet and to promote it through all the public. So, congratulations, Volodya. Thank you very much. Old colleague. And we are very glad that we could come for one day to be part of this celebration. Thank you. We have to say one word in these years, in these troubled times. It's the elephant in the room. This association was mostly founded with Americans and Russians and internationals who had either shared the experience of spaceflight with the Americans or more so with the Russians. We all speak Russian. The official languages of the Association of Space Explorers is English and Russian. What do we now do with this situation? I compare it to an experience that I had in my space flight. When we were launched, it's 8:30 into space. The Soyuz is fairly the same as with the American space shuttle. And suddenly, the rockets close down. It's a very immediate effect. It's the most immediate physical effect that I had on my body. I'm a physicist, so I'm looking into forces and what makes the world move. And this was so sudden that my brain did not cope with it. I was in a comfortable environment that I knew, and suddenly something changed. The whole world shifted. And I had to first make careful attempts to learn my new world. And you probably had the same experience. Yeah? With the engine cut off, the whole world changes because weightlessness sets in and your brain is helpless. And I had the very same feeling last February. On the 24th of February, the world moved around me, but I didn't move. And my friends in Russia did not move. And Dorin and Vladimir were still the same. So how do we cope with this situation where the world has shifted to a point where no one probably in this audience would have liked the world to go? And I think that the friendship, the personal friendship, the individual comradeship that you have in a crew going through the dangers of spaceflight, living through the hard work in space, coming back and enjoying also the time afterwards, that this will help us to find together again once the political situation, which we cannot solve, is improved. And that is the hope also of the Association of Space Explorers, that the challenge we have with space is so big that pragmatically we will find together again and continue our work to save this planet. Okay. Thank you very much. Thank you. Okay. Take a seat. Be careful. Yeah. Be careful. Be careful. Be careful. Tak a já mám ještě jedno takové krátké překvapení. A ty jsi říkal, že jsi naposledy letěl v proudovém letadle před 3 roky.
Bylo to tady nad Brnem, že jo? Bylo to tady nad Brnem. Tak jsou tady tví přátelé z Blue Sky Service a mají pro tebe také nějaké překvapení. Tak ještě bych poprosil je o krátkou zdravici a krátký dárek. Pojďte, pánové, prosím. Opatrně na schody, všechny. My to tady máme takové záludné, jo, opatrně. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové. V úvodu toho rozhovoru zazněly tady Vladimírovo vzpomínky na dětství, které prožíval v Brně. Pravdou je, že my chceme využít toho, že Vláďův život samozřejmě před letem kosmickým i po jeho letu byl zase spojený s Brnem. Za první je to závěr tvého studia v letecké škole, tady brněnského školního pluku. No a potom v těch 70. 80. letech tvoje služba ve svazku protivzdušné obrany státu. Jménem tedy Brna, jménem samozřejmě Hvězdárny, kde se často objevuješ brněnské, jménem krajského nebo jihomoravského kraje a jménem společnosti Blue Sky Service bychom chtěli společně předat dárek Vláďovi, který by mu měl připomenout ten náš poslední výlet v průběhu toho společného letu tady nad Brnem. A je to tedy tady certifikát. Nějak slepilo. Dárkový certifikát pro let na L39, to znamená, že je to o kousek vejš, než jsme byli tehdy na tom delfínku. Takže to je tohle z toho. Děkuju. No a tady to je doplněk k tomu, který ti bude připomínat vlastně ty hezký chvilky, který si sloužil tady v Brně. Máme někdo nůž? Vladimír má nůž. Každý správný kluk má kudlu. Říkej, že to mám rozbalit především. Určitě. Detektor. Tady máte přátelé z východního Německa, tak poletí to východním německým letadlem. Jo? Aha. No jo, tak těma poletíš. No? Je to vaše letadlo? Jo. Tak já moc děkuji. Děkuji. Jestli dovolíš, já jenom řeknu jednu větu. Především bych chtěl poděkovat svým kolegům z asociace. Je to od nich velice milé, že mi přivezli ten odznak zrovna před 45. výročím kosmického letu. Samozřejmě si velmi dobře pamatuji na ten zakládající kongres, i když to přímo kongres nebyl, to bylo u Paříže v 85. A bylo to tak, jak to tady pánové popisují, bylo to velmi zajímavé a od té doby jsme se sešli mnohokrát, já jsem na všech kongresech být nemohl. V poslední době už teda samozřejmě i vzhledem k věku a k jiným prostě momentům vlastně vynechávám, ale velmi si to vážím a samozřejmě budete kdykoliv vítáni. Děkuji, že jste přijeli. A samozřejmě bych rád poděkoval kolegům za ten certifikát. To chápu tak, že tam mám jaksi let u vás, jo?
No, na 39 jsem u vás ještě neletěl, ale aby tady padlo vysvětlení, ne všichni to vidí, ten letoun je v imatrikulaci NDR, jo? To není žádná politická provokace, ale to je letoun, který tam opravdu sloužil, vy jste ho získali a zrepasovali, že jo? Nebo generálkovali, jinými slovy, jo? Takže to je jenom pro zajímavost a já jsem se, to je zajímavost v tom, že já jsem se na letoun L-39 přeškolil ve stejném roce, kdy jsem letěl do vesmíru, v 78. roce. Do té doby jsem na něm nikdy nelétal a přeškoloval mě ještě můj instruktor, který mě učil létat v učilišti na L-29. A ten už není mezi živými velmi dlouho, tedy skoro okolností, a přeškolili mě za pár týdnů na podzim roku 78. Dneska se skoro divím, že jsem to při všem tom náporu, který byl všelijakých veřejných akcí a všechno, že jsem to stihl a že se přitom nic nestalo. Takže děkuju, pak se domluvíme. Já budu dělat všechno pro to, abych tam byl co nejdřív, jo? Tak říkají, děkuju. Jinak mi dovolte poděkovat i všem ostatním, kteří samozřejmě udělali to, že jsme nějakým způsobem si to 45. výročí připomněli. Není tak úplně samozřejmý v tom ohledu, že svět se vyvíjí a my jsme se ve Hvězdném městečku připravovali ze tří zemí, z Československa, z Polska a z NDR. A oba dva kolegové z NDR a z Polska, kteří letěli, byli o něco starší, ale už bohužel nejsou mezi námi. Takže já jsem první, který se dožil 45. výročí. Přeju to všem ostatním i tady kolegovi Dorinovi, s kterým jsme se tam, jak si řekl, potkali jako průletem kolem sebe. Ale to není to hlavní. Podstatné je to, že já mám k Brnu i k brněnskému planetáriu opravdu zvláštní vztah. Ono to má svůj vývoj a chtěl bych poděkovat i těm lidem, speciálně teď i řediteli, i pracovníkům, že tady vždycky něco zajímavého uspořádají. Samozřejmě i ta dnešní konference, ale i jiné aktivity, ne na všech stihnu jaksi být. Chtěl bych osobně poděkovat nejen jemu, řediteli, a i když si myslím, že už se s ním taky znám skoro věčně, jo. Ale také bych chtěl tady poděkovat veřejně ještě jednomu člověku, aby se na mě nezlobil, Vladimíru Plašilovi, který je tou správnou jaksi šedou eminencí stojící za mnoha aktivitami a ve vztahu ke mně a ke kosmonautice udělal opravdu velký kus práce. Nebudem si namlouvat, že některé věci by bez něho prostě udělat nešli. Takže já jsem měl příležitost, nechtěl jsem na nikoho zapomenout, jenom tady říkal Pavel Veselý, to byl ten starší, co mi předával ten certifikát. Já jsem s Brnem spojený nejen z těch dětských let s tím planetáriem, ale opravdu jsem tady v 69. roce tady chvíli, asi 3/4 roku tady působilo výcvikové středisko letectva, takzvaný čtvrtý ročník pro tehdejší vyšší letecké učiliště, a tady se přeškoloval náš ročník na MiG-21. První samostatný let na MiG-21 jsem absolvoval tady na tomto brněnském letišti, i když tenkrát vypadalo asi trochu jinak. A svým způsobem jsem se s letáním jako vojenským loučil v přeneseném slova smyslu i tady, i když tehdy ten útvar, který tady byl, původně dislokovaný v Mošnově, tak pro opravu tady byl v Náměšti, čili já jsem odešel od útvaru brněnského, ale létajícího v Náměšti, a šel jsem do Prahy do muzea. Naštěstí ne jako exponát, takže jsem se z toho jaksi vymotal včas bez velkých následků. Takže vám ještě jednou děkuji za příjemný večer a přeju vám všem letu zdar, zejména teď Alešovi, ale v ostatním taky. Všechno dobré. Děkujeme. Sedni se a opatrně na schody. Opatrně na ten schod, jo. Tak, dámy a pánové, já jsem říkal, že vlastně letáme do vesmíru už 61 let. Letají lidé do vesmíru, takže už jsme dávno kosmoplavci. Je vlastně planeta Země taková obrovská kosmická loď. Ale samozřejmě to, co nás nejvíc pálí, je, jestli jsme ve vesmíru sami.
Že jo, tak Vladimír ten asi mimozemšťany neviděl, ale nevíme, jestli jsme ve vesmíru sami, ale už dneska víme, jak budeme projevy mimozemských civilizací hledat. A o tom bude náš pořad, který teďka uvidíte v premiéře jako úplně první diváci. Pořad se jmenuje Živý vesmír a je právě o tom, jestli jsme schopni už dneska s naší technikou najít nějaké projevy mimozemských civilizací. A kupodivu začneme rovnou na Zemi. Tak pojďme na to.